Chtěli byste se svým partnerem trávit více času? Chcete mít do cvičení více motivace a zároveň zkusit něco nového? Tak přijďte na Valentína 14. února k nám do Pulse Fitness klubu. Připravili jsme pro vás speciální událost, při které se zaměříme na to, jak zábavně, ale i efektivně cvičit v páru. Váš bič tentokrát nebude jen trenér, ale i váš partner, který vás určitě šetřit nebude. Pouze tento den budete mít jedinečnou možnost zakoupit si členství pro dva, vyzkoušet si společný trénink a po pořádném tréninku hurá na romantickou večeři. Těšíme se na vás, váš tým Pulse.